Nazdarek, Pavlo Sát, já vás vítám u prvního dílu ze hry Emergency. Jdeme do toho a teď si ukážeme třeba ve čtvrtý misi, ukážeme, co zhruba je, a budeme pokračovat až do 12. misi a pak teprve můžeme zkusit tady tu volnou hru, kde se nám odemknou auta a začne teprve sranda. Vidíte, že mám některé auto odemčené a začínám od čtvrtý misi z toho důvodu, že jsou ze začátku nějaké tutoriály a teď jdeme Glass Explosion, což znamená, to uvidíte. Tak havárie potrubí a počkáme, sedme, že to bude za malinkou sekundu. Tak, a jedou sem jednotky. Naším cílem je zachránit lidi v domově, ale musíme nejdřív evakuovat lidi, aby když se nechytili, a jdeme evakuovat ty, kteří jsou lidi. A okamžitě tady tady jdeme poslat, asi tady jdeme hladičáky. Jdu chladit aspoň jeden dům. Ty. Jasný. Ty. Jdi sem. Ty. Jdi tomu druhému. Ty. Jdi sem. Ty. Jdi aspoň chladit. Ne, tak jdi aspoň tohle. Sakra, my to nestíháme. Jdi sem. Jdi sem. Jdi k tomuhle červenému autu. Just do it, jdi k tomu červenému autu. Jsi debil? Takže cházím to. Hej! Jdi, tak se dělá do mě za mě na páně srandu. Tak. Jdeme zachránit prvního týpka. To není tak blízko ohně, ale tu paní bohužel nemůžeme určitě zachránit. Teď pošleme dalšího doktora, kde pomoct. Tady z toho potřebujeme, aby vyšel zachránit nějakou paní, aby tam neuhořila. Co? Jo. To by mě zajímalo, proč mě ta hra tam dávala, aby schořil. Já tak debilný nejsem na rozdíl od té debilní. Jo, já vím. Od znova. Ty vole, neříkej, že to mi dá. Předtím to jsem dával na první pokus. Záhadný důvod to je. Nekašlu. Já to jdu dělat podle svýho. Tak. Jen bají zdi, kde evakuovat, co si dovoluješ. Vy, když jdete hasit, ty jdi hasit tohle, ty jdi zachránit, ty jdi hasit tenhle dům, ať je zavřený tenhle. Tak. Ty děláš co? Tak to aspoň chod. Dobrý. Ty jdu dvojnásobně jdou. Dal to k ničemu. Tam nejdu. Tady můžu jít. Už přestal oheň. Ty jdi hasit posledně na tomhle. Vy jděte hasit posledně tohle. Vy ty vylož člověk, týpka. Děláš, jo,
kde byl. Tohle týka, který nějak rapuje, místo aby šel rapovat, by mohl udělat to. Asi dům. Ty bys mohl jít v tom autu, přijít hasit, ty bys se mohl vzít na nosítka. Ty týpečku jdi sám, ani nemusíš chodit. Vyprosím tebe chladit. Ty jdi hasit. Ty jdi hasit. Vlastně. Tak oheň máme zbavený. Ty jdi tohle. Konečně. A už můžeme tady zachránit. Tohle týčka dále pošel sem. Tohle pošel sem. Ty pošel pro... Tohle mám tady. Ty jdi sem, a to nevadíš. To samý. Výborně. Vlastně ty ho vyzvednou. Když tady brání auto. Wow. Mám se upad. Tam nosítka. Jeden týpek je stabilizovaný. Další týpek je stabilizovaný, týpek odvéz. Takže sem. Výborně. Ty běž sem. Ty krátce, ty taky. Ty běž pomoc. Ty tebe pošlu, tebe taky. No tady není žádný týpek. Dobrý. Dobrý, nic se můžete dělat, vy taky nic. Vy vás pošlu tomu. Tak to druhé. No co vrátí? Třeba se netkala dobře. Stačila by jedna. Na tom civilizování tady zná. Nechci nic říkat. Výborně. Teď pošlu sem. Máme to vyhránou, tu akci. Teď pošlu. Dobrý. Tak. Teď pošlu. Máme to vyhránou, tu misi. Konečně bez té hry, která měla nesmysl. Kvůli tomu uhazil jeden týpek, ty. Chudá zvon. Achievement, wow. Dobrý. Tak jsme to dokončili. Za 3500 speciální bonus. Tohle to vidíte. Když tak si stopněte video, ale já jdu pokračovat. Nevíte, kolik mám plynu nic. Tak, jdeme pokračovat na tuhle misi. Mě zajímá, co to je. Ajaj, doufám, že to nemyslím si, co to je. Ne, tam veze ropu podle mě. Nebo něco hořlavýho. Opět plyn to stačí. What? To jsem trochu nepochopil, jak to, že začal z ničeho nic hořet. Wow. No, tak tohle je pekno. To mě připomíná, jak verli by toho loď. To není loď, jasná ponorka. Musíte to chladit, to je jedno. To za A. A mě tady chladte motor a nějaký palivový nádrže. To je hlavně... Ty. Vypust lodičku. To lodičko. Ježišmarja. Jsem. Zašel. Počkej.
Teď to bude důležitější, aby tady nebouchly tyhle plynový a nebouchly všechno ostatní. Ty... To bylo mě. Kde jsem? Jde to vyložit. Vy jděte pomoct. Vy jděte naložit. Tam to tady ti přece rychlou hasili. Tak. Tady to bude stabilizované. Ty pěšky přehu, jeď teda. Nebo vpluj. Výborně. Vyložit týpka. Ty jdi ho postavit si vody, ty jdi pro dalšího. Tady myslím, že. Dobře. Teď je rychle. Teď je ho naložit. To u vás. Já jsem to dala. Ty běž ke břehu, spíš pluj, ale to bylo přesnější, ty chováč to má, vylož to, teda nalož, tady další týka, i sedí postavit, který je pod tebou, mečů, výborně. To musíme chladit. To to nechytne od té lodi, to je dost, myslím, že dostatečně daleko. By nemělo chytit. A tak to může to chytit. Ty jeď ke břehu. Nosítka má, jdeš tam. Výborně. Můžeš pomoct, ty se tady válíš, ty žeračí. Co? Jo, tenhle se topí, ten je nutný. Ty, víš ho zachránit. Ten se topí hlavně. Já to chápu. Ale my nemůžeme, my nemáme víc vozítek. Tak, jdám výborně. Dobře, ještě, tady se ještě jeden typ, teď se může dopít. Co vy si tady válíte, vidíte kolik tady je ohně? Co míte, kdyby vám spadly hračky do kanálu? Teď je zbýt utrpení teda. No, teď tebe pošlu sem. Vy až to uhasíte. Ty vylož. Ty aspoň jdi ošetřoval. Ne, mě nezajímá ten týpe. Já vím, k čemu je ošetřoval. Já jsem hrál Emergency 4. What? Můžeme říct, co dělá ta hra? Jako funguje mobil, ale ty vole. Asi brala drogy, nebo já nevím. Co mi nedělala. Haló? Reaguj. Jo, já vím, kde. Wow. To jsem nějak stopnul, nebo já nevím, když? No, to by se mohlo. Doufám, že se vám toto video líbilo. Nezapomeňte zanechat like či dislike. Ale napište do komentářů, proč se vám to nelíbilo. Hlavně to napište, jinak se ten dislike nepočítá. A těším se příště. Čau.